Kde jsme byli, sakra? Kde jsme s Bobříkama byli? Týden. Týden jsme už nebyli u Bobříku, že jo? Tak jak to tady vypadá? Hele, kontrola jídla, stav jídla. Stav jídla ujde. Stav tady jídla. Stav brzo jídla. Tady seno, to tak nějak, ok, bavlna, tady je rejže. Co je vůbec za to? Zářijen. A je, nastane zima. Tady máte ještě povolený setí. To nestihnete, hoši. Rejže je... Kde to je? Do barůstu, tři dny. Tři dny, no? Počkej, nebejvalo to díl náhodou? Tři dny je nějak málo, ne? Minulá neděle naposledy, no ty krásu, vidíš to? Od úterý jedeme Frostpunk? Asi jo, že jo? No, tak to stihnou, když to budou. Tady jedeme novej, tady máme nový slunce, tak to by mohli taky stihnout. Tady tohle, nevím, co z toho vznikne, tady z toho už asi nic nevznikne, ale necháme je. Co tady jsou? Rýži. A proč jsou tady brambory? Nevím, uvidíme, jestli budou nějaký aktivní. Já jsem přemýšlel jen tak jako v týdnu, hnedka po tom minulým streamu, po tom posledním streamu, že bychom se zbavili těch krys, co říkáte. Možná. Vemte tohle. Přemýšlel jsem nad tím. A tady máme naši těžerskou kolonii. Naši těžerská kolonie... Počkej, my jsme to všechno vytěžili už tady? Že jo, my jsme to všechno vytěžili, skoro, možná, všechno, ne, tady ještě něco málo. Nevytěžili jsme už skoro všechno? Na komponenty to bylo slabý, že jo, tady. Tady to byla slabota, tady nějaká místnost či co, ale jinak nic. Můvolové, nic. Tak to se zase jako budeme balit, jo? Takže tady je poslední zbyteček. Stříbro. Jo, to je ten, tady padl ten meteor. Dobrá, tak tady jsme to všechno vytěžili, to znamená... Kolik tady máme? 7086 oceli. Je? Co je tohle? Jo, to je ta velká socha. Jendas udělal už velkou sochu. Výborně. Výborně. Dobrá kvalita. Manželé nám tady hezky spinkají, Jendas s Tanakou. Kdy má víc settlers, to se neví. To nikdo neví. Nebo i v dohledné době, půl roku, nemáš plánu streamovat. Takže máš plánu streamovat. Je to informace, kterou se exkluzivně dozvídáme na mezinárodní televizní stanici twitch.tv/dr.z/. Je to tak? Je to exkluzivní, horká informace. Kurňa, tady je bordel, ale. Neměli by se to uklidit. Tavíme něco, nebo netavíme nic? Tavíte šrot? Potřebujeme tavit šrot? Ne, vypněte to. A máme tady naplánovanou tu novou elektrárnu, teda. Mimochodem, ještě. Uděláme tady zase tu podlahu. Takže spousta věcí jako zbytečných tady, ale uděláme takhle. Co jsme tady dělali za dveře? Pískovcový nějaký. Co, máme nějaký pískovec ještě? Máme nějaký pískovec. No jako přemýšlel jsem nad tím, že někdy ve vzdálené budoucnosti by takováto eventualita mohla nastat. OK. Takže kdy začínáš? Jediné, co se ví, že má vyjít letos? To je otázka, no. Může a nemusí, ale... Můžu to ještě posunout. Ale zatím jenom rok stanovený, no. Tak, máme nějaký úkoly? Jeli jsme na nějaký úkoly ještě? Máme tu něco, máme nějakou tajnou, jo, oni nám asi nabízeli, že jo, nějaký tajný skrýše nebo něco podobného. Někde. Tady máme něco, tajná skrýš, ale tam jsou střelecký věže, minomet. No, minomet, to se mi nechce úplně do toho.
Banzo Konfederace. Ten divoký kmen, to budou mít nula zbraně, tam bychom mohli se vydat. Záleží 26 dnů, jenže ona bude zima, to je problém, helejte se na zimu. Na zimu cestovat, to se nevyplatí úplně. Jo, vidíte to, co jsme dělali vlastně? My jsme dělali, tady jsme dělávali pemikan, že jo? V té kolonii. Provádí to navždy. A zkuste mi zabít tady nějaký ty zvířátka. Po jednom takhle, ať se ty stáda příliš ne. Nerozčilujou. On si to nechal, tešmejt. Nejdříve až s normálním, no jasně, já mluvil jsem s tí, to je skvělý. Až s normálním internetem. A co máš za internet? Já, teďka. Utíkej, Rozárko, dolů, kličkuj, au. Kličkuj. Já vím, že jsi trošku objemnější, ale kličkuj. Zásah. Aha, Rozárka to schytala. Kde máme základnu? Běžte Rozárce na pomoc, Tanako. Indas. Silně nestabilní, ok. Jakože vypadá, jo, nebo slabá rychlost. I výborně. Tak, další krávu lovte. Pemikan zakažte. 30 megabitů to dá. Rychlo skáče hore dole. Je v rymlodu mulťák, jenom mod je na to nějaký, ale ten je prý špatný nebo blbej, nebo nestabilní, nebo co já vím. A je tu bordel. Kdo nám neuklízí? Drake na uklízení. Teď ale má stavitele, trenéra. Hele, draku. O trenéra si možná nech na jindy. Upload není jeho doména už vůbec. No tak upload to je jediný, co potřebuješ. Download je ti k ničemu při streamování. Zase jako takhle na druhou stranu. Fanda a jeho banda. Ty děláš tohle, ty děláš farmáře, to potřebujeme teďka. Nazdar jedle, vítej, lesník. A ta, on je přejmenovaný, Michal by měl uklízet. Ale, uklízí. Ale kde? Tady. Jesus. Michale, jak se to tady dalo nastavovat? Doma. OK. Je nastaveno na doma? Bude uklízet doma? Jo, uklízí doma. Hele, on ten mod normálně funguje i. A hoří. Ne, zase ty bumalopy pitomí. A druhá tam jde. Počkej, ta není. Dobrý. Ale ten oheň se k ní nesmí rozšířit. Ja, tohle je taková, jakože úplně... To je špatný, no. Musíme je zabít všechny.
Odpalovače radši ne, Michale. Jako fakt? Ne? Radši jdete. Ale hlavně přesně ti nebudu chtít dělat konkurenci. Když jsi na rozkvětu. Já to. Já jsem na rozkvětu už pár let, hele. Takže tam to asi jako je trošku jedno. Já potřebuji vybalit tyhle ty. Tyhle ty můvoly, protože to je katastrofe. Ježíš, ten Michal tady. To je bordel. No, budeme mít maso, návštěvníci mě teďka nezajímají úplně. Máme dřevo. Potřebujeme víc dřeva, kdyby náhodou se něco, nedej bože, stalo nějaký útok nebo něco, tak abychom měli na ty pasti. Bude chtít možná tady, protože tady jsou ty pasti. Tak aby rovnou mohli sem. Tak no, my máme takových věcí na práci, že... Nebo takových příkazů mají rozdělených, že to můžu nechat běžet, jo, celý stream a nebudu to mít hotový. A další kráva. Zit už tak dvakrát rozkvetl, odkvetl třikrát, odsežrali kozy a znovu kvete. No není to úžasné? Ne, to je ten cyklus. To je ten cyklus života. Kolonie se nějak rozrostla? Zdají dlouho nebylo asi, ne? Já nevím, to už... Jo, vidíte to? Já si říkám, proč oni to nestavějí. A oni to nestavějí, protože... To nemají zadáno. Tady se nedá, okej. Tam postavte prvé most. To budete mít hezky na dlouho co dělat. No a jsi tady už nebyl nějakou dobu, tak měl zkouškový, že jo, takže... Je pravda, že to dlouho nebyl. Co tady máme? My tady máme spoustu zbraní, že jo, toho posledního útoku. To na nás zautočil sám velký Tynan, mám takový pocit. Nechte to běžet, je noc. Co tady ten Tanaka a Rozár? Oh, shit. Ne, tak to bylo rychlý, okej. Okay. To bylo, jo. Krocan, mrtvej krocan. Tady snad padají mrtvý krocaní z nebe, nebo co? Jo, tohle máme, tady jsou pasti, to je všechno cajk. Tady jsou, tady máme tohle, tady nic ne to, nezasadili, tady taky nic nezasadili. Priorita mi tady prostě dělá... Mně přijde, že oni všichni něco dělají, ale přijde mi, že nikdo nedělá nic, co by měl dělat. A nebyl tu náhodou od té doby, co začal streamovat teda? Bohužel má ještě pořád, už mě to dost unavuje, chybí mi ještě... Ježíš, 3 zkoušky, boha. Z čeho? Jaké zkoušky? Tady ještě nezbourali ani tu zdi, já to budu muset snad dělat prioritně všechno. No, ne. Počkej, ona už je zima. Venku jsou 2 stupně. Aha. Šajze. Jedou nám klimošky? Nejedou, dobrý. Tak to pení musíme zapnout. Ach jo. Tak to
Tak to zapněte. Zapínáme to peníčko. Baterka se nám potentovala. Co je tohle? Ne, se nedávejte antihmotovou hlavici, vy blbouni. Antihmotová hlavice nepatří, tady se s tím střílet nebudeme, dobci. Antihmotovou dejte ji nám. Jeez. Máme normální hlavice, nebo máme jenom antihmotový a ne, máme, máme tříštivo. Kde jsou tříštiví? Tady jsou. Excelentní pistol tady mimochodem ještě. A mistrovská útočná puška tam je taky. Organická chemie, fuj. Agroekologie a zoologie. Tak největší zlo asi ta organika, ne? Hele, sází. Krysa třaskavá se uzdravila. Kolik máme těch zvířat teda? Co vy na to? Prodáme je, ty krysy. Mě to už je relativně ani moc nebaví s nima. Já už bych si je možná asi prodal. Alda TV 69. Vítej a díky za follow. Vítej, vítej. Já bych je možná normálně asi prodal, protože teď už máme tak solidní skupinu, že ty útoky, těm útokům se snad ubráníme. Já potřebuji další střepinový bundy. My máme zatím 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 střepinových bund. Tady máme nějaký vesty. Všichni mají vesty, všichni mají helmy. Dokonce i Mustang. Jo, vlastně Mustang je mrtvej, tak nic. Kosme z nějakého důvodu má roušku. Tohle furt taky nepřendali. Sekáči, můžeš to přendat? Co jdeš dělat? Vykládám mu vla. Aha, tak to má prioritu, okej. Okay. To teprve ještě. Tohle nochoda prosím zabít. Děkuji, ulovíme. Nějaké další zvířátko hezké u nás tady. Musíme dělat zásoby. Co je tohle? Ocel. Tady máme taky ocel, ale to těžit nebudeme. Tenhle mu vol není vyložen, tenhle mu vol není vyložen. Já vám naložím asi brzo, pánové, tady. Dámy a pánové, já vám naložím. What? Jsme nějak zapomněli. Jsme nějak zapomněli tady. On asi jak zdrhal, tak to nedal. Ulovte všechno, dík. A jdeme. Solidní skupinu, koukali jsme se na stejného člověka, který cirka 1,5 hodiny střílel na zvíře, které leželo v bezvědomí. To byla bumalupa, ty mají nízký profil, když leží, víš? To je těžký to zasáhnout. Prodáme? Já si taky myslím. Ta organika docela jde, okej. Ale na ten zbytek jsem se ještě neměl čas podívat, tak nevím. Jajks, a kdy to máš? Už zase profily? Jo. Jo, jídlo bude docela špatenka, helejte se asi. No, dobrý, ne, bereme fandu a jedeme, dokud to jde. Tak pojedeme. Jak jsou tady na tom s tím pemikanem? Pojedeme prodat ty krysy a všechno tohle. Chtějí to někde? My máme blbý vztahy, takže nic. Vy chcete prodat zvířata? Stvoření. Krysa třeskavá, výborně. Pojedeme to prodat. Fanda a jeho banda, Acer, klasika, ale vy budete muset teď, pánové, prvé do té naší těžerské kolonie a potom teď pojedete dál. Protože pemikan nemáme. Přiblížit? Ne, přiblížit karavanu. Tak, fanda.
Nic, prodáváme to. Prodáváme to, protože je toho moc, nebudeme mít seno na to, já se o to už odmítám starat, hele. Trenéry to strašně zatěžuje. A je to sranda s nima, jako. Je to sranda mít takovýhle krysaře v podstatě, který vám... Necháme si ty, oni budou docela smutný, ne, když přijdou o ty, co mají pouto. Oni budou smutný, i když je prodáme, ne? Zabil bych ji rychleji, kdybych si ostřílel nechty a začal bych po ní házet. Budou, jo. A nebo bychom je mohli to, jakože, víte co, jako zabít u nás. A měli bychom maso. Oni přece nevybuchujou, že jo? Ty mají pouto, ty, kdy máme ještě nějakou krysu. Tady tele, ta bumalopy. Bumalopy si necháme. Labradory, ty si necháme, ty stejně žerou ty naše věci. A necháme si trumba, necháme si můvoly a to bude všechno. Tak jsem se spletl, no. Jo, v pořádku. Já vím, prosím tě. Tak, to by bylo. Předměty, vemte si zbytek pemikanů, co tady máme. Chceme něco, možná si vezmeme můvola sebou, třeba půjdeme něco vyobchodovat, ne? Kdy máme peněz? 8800, to je krásný. Jo, vezmeme můvola, vezmeme dva můvoly sebou. Tebe vezmeme 217 kilo a kapacita? 77%, no nevím, radši si to necháme, protože já si úplně nejsem, mám luc. Vítej, díky za follow, já si úplně nejsem jistý, jestli stihneme udělat nějaký pořádný kožichy na zimu. Ale tyhle ty šmečka prodáme, tohle to už je hodně špatný. Kys ocele prodáme, nůž, gladius prodáme, luk taky prodáme. Běžný revolver prodáme. Bych mohl rozstavit asi, no, ale... A zbytek si necháme. Tyhle mistrovský věci si necháme. Tohle si necháme. Nechají mrtvoly náhodou třeba? Asi ne. Játra, kochleární implantáty, umělý srdce si necháme. To všechno si necháme. Osobnostní jádro. To se hodí v podstatě jenom k té vesmírné lodi, že jo? Když na to člověk jako hraje. Což vzhledem k tomu, že já na to nehraju, tak mi se to moc jako asi úplně nehodí, ne? Nebo já to úplně nepotřebuju. Kůže. Příkožišina. Šupinatá kůže. Nosorožčí si necháme. 60 medvědí kožišina, s tom můžeme něco udělat ještě. Takže to je v pohodě. Máme strašně můvolí vlny, takže 500 jich vezmeme sebou. Látku si necháme asi. Komponentů máme dost, ty kráso. Okay. Nebo dost, no. Nějaký. 100 paliva bychom mohli prodat, když ho máme celkem dost. Dobrá, vyberte trasu. Já doufám jenom, že to nezačnou vybalovat hnedka. A jo, můžeme, jo, peníze si nějaký vezmeme samozřejmě, kdyby náhodou tam měli něco zajímavého, tak si vezmeme tak 2000 sebou, 2000. Tak, jděte se balit. Ve čtvrtek máš tu organiku. Agroekologii 7.2. Jo, a... Jo, ve čtvrtek máš dvě. Auč. A zoologie 7.2. Tak zoologie ještě daleko, ne? To je dobrý. Je to poslední termín v tomhle zkouškovém. Co nedám, tak budu doufat, že to půjde dodělat v létě. Jaj. No tak otázka je, jak stíneš tu agroekologii. Ale na zoologii máš ještě čas, ne? Tak to by se dalo.
Co je tohle? Protipožární zařízení. To bychom měli namontovat do kuchyně k Lordovi, protože ten tam většinou zakládá požáry. Hele, jak Michal uklízí hezky v domácí oblasti. Nebo v domácí oblasti. V oblasti doma. Už je tady celkem pořádek, no. Až na ty občasné fleky od krve, ale... Nedá si nic dělat. Jo, stavte, děkuji. Ocel máme, výborně, to znamená, že si dáme energii, dáme si geotermální. Prdněte to sem. A začněte mi, tohle už je dostaveno, že jo, výborně, takže mi udělejte tohle. A co tady jsme udělali? Jaký parkety, tak tam dáme taky parkety, to bude vypadat dobře. Podlahy, ty tam dřevěnou podlahu takhle. Tak. Tady děláte furt ten pemikán? Nebo ho žerete? Oni ho žerou určitě, že jo? Se vsadím, že ho žerou ty šmidi. Kdo se zase vážně hroutí? Biba, proč se vážně hroutíš? Naprosto nedostatečná relaxace? Jak má nedostatečnou relaxaci, když mají všichni 4 hodiny relaxu? Máte tu kulečníky dva. Máte tu šachy dvoje. Máte tu... Co to je? Tohle je to excelentní hrací desku z pískovce. Můžete si házet podkovy. Máte tu televizi. Tady je zábavy. Nazdar Driz, zde víte. Ty mrtvoly stále nejsou spopelněný. Oni za chvilku se možná... Už ani nebude potřeba popelnit. Stačí s nima trošku zaklepat a bude z nich prášek. Ježišmarja. Biba furt staví? Proč furt staví? Kudy ma jde? Je tu dyma. Jaderný fyzik? Wow. Vítej, díky za follow. Vítej. A kolik to žere? 150? Nevypneme to? Jak jsme na tom? No jako dostáváme trošku. Nabíjíme baterky, ale ne moc. Ale už to přemístili, výborně. Už tady máme ty granáty. Michal se kouká teleskopem někam. Nevím kam. Na hvězdy asi. Vaříme pivo, nevaříme pivo, co? My nemáme moc toho chmele, já bych měl udělat nějaký další ty hydroponické farmy, abychom měli víc chmele. Produkce. A jo, uděláme, ona kolik jedna žere? 70 W, to je v pohodě 70 W. 140 W nás nějak nezabije. Já za toho piva asi jako úplně nechci vařit tolik. Mimochodem všichni zvířata jsou venku, domovská, to je v pořádku. A lidi jsou bez omezení, v pořádku. Dobrá, jenom pro jistotu. Touha na ambrózy, je. Michal má touhu na ambrózy. My jsme to sklidili už do ambrózy, nebo co se stalo? To je zlato. Kde ambrózie? Kam jdeš? Jo, aha. Hele, nebrat jo, nebrat. A on si to stejně vezme, to je jasný, když má touhu, ale ostatní, aby to nebrali. Sakra, to se mohl dát do té karavany. Můžu to ještě upravit? Nemůžu. Šit, už to nebudu přidělávat. Už to necháme takový, jaký to je. Kosme už není inspirován. Kolik tady máme toho pemikanu teda? 300, to bude bohatě stačit na cestu. Léku tu máme 21, to je fajn. Zabijte prasátka nějaký, děkuji. Čuníky, zabíjejte. Oceli tady je víc než dost. Sochy mi dělají, hezky. Tady máme sochu. Běžnou, dobrou. Tady máme nějaký dobrý. Výborně. Boží základna. O, děkuji. O, je to takové. Teď už zápasíme s místem. Už se vyplňuje. Už se přibližujeme k našemu obranému perimetru. Tady musíme ještě udělat pasti. V těchto průchodech. Tady už máme. Naše věže zde. Zde teda ještě nedostavili zpátky pasti, protože tady se rozhodlo projít stádo Boomalop a udělalo to boom. Takže perimetry jsou nastaveny.
Obrana funguje relativně slušně, už pár útoků zvládla. Postele přesunuli, super. Jenom ten úklid vázne, no. Tady máme připravený dva další pokoje, kdybychom náhodou někoho tom naverbovali. Excelentní postel tam dáme. Excelentní postel. Máme nějaký jiný nábytek? Máme dobrý květináč. Tak tam dejte je dobrý květináč. Co je tohle? To je ten ocelovej stůl. Tak to rozložte. Výzkumnej ten. Hele, baterka. Že bychom namontovali baterku, tak namontujeme baterku asi. Ještě. Ještě máme už v zásobě. A tady další květináč. Výborně. Namontujte květináč. Tohle je zapnutý, proč pro boha? Jo, tady jsme dělali ty granáty. A chceme tu ještě něco dělat? Děláš ty... Ne, rozeberat mechanoidy, to už žádný nemáme mechanoidy, ty už nás... Kolik stojí ty bundy, ty potřebuji dělat? Bunda. 50 látky, 70 ocele, jeden komponent. Tak to máme úplně v klidu, takže mi udělejte 5 bund. A zbraně já nepotřebuju teďka, máme dobrou zásobu zbraní, kdyby náhodou. Můžeme udělat rotačák. Ten já docela ale chci. Jen tak jako pro srandu. Tak udělejte jeden rotačák. Dík. Jeden rotačák, prosím, pěkně. Jak jsou na tom teploty uvnitř? 18, 17, 20, 15, super. Kuchyně je na 21. Společenská místnost zase na 20, pokoje 24, 25, 24. Wait, Biba má jenom 8 stupňů? Aha, proto možná je docela naštvaná. Proč má jenom 8 stupňů Biba? To není topení. Jak to tady uděláme? Tady jsem to udělal pěkně debilně. Můžu... Jenže to už bude zateplovat to jedno spousta pokojů. No tady budu muset dát topení stejně. Takže tady postavte topení ještě jedno. Postavte mi tady jedno topení, děkuji. Protože tady do těchto pokojů stejně budeme muset dát ventilaci. Zatím necháme takhle. Už otázku prosím, jaký zbraně pro panáčky... Jaký zbraně jsou nejúčinnější? Hele, to je asi rozdílný. Já mám rád takovou... Hlavně to nevykládejte, rychle zase z nich udělat novou tu, počkej, vydrž. Já jenom udělám znovu, nechci, aby to vyložili, Fanda, Acer, všichni, a te pemikanci vezměte veškerý, tu kožešinu vemte sebou, můžeme vzít ty sochy sebou na prodej, tu běžnou určitě. Velkou si necháme. Počkej, on dělá z ocele sochy, ty vole. Já jsem jim zapomněl vypnout, aby nedělal z ocele. OK. To tady necháme už. Dobrá. Takže... To je všechno? Doufám, že ten zbytek nevyloží. Jako mám tam 7800 ocely nebo kolik, tak je to asi v pohodě. Jo, asi taky bych jim mohl zadat, kam půjdou, že jo. Jasně. Zbraně, nevím, to je různý, hele, asi spíš takovou jako směsku dobrou, že jo, protože chceš mít něco, co střílí rychle, tak nějakou pušku útočnou, něco, co dělá slušnou, jako, schválně. Brokovnice je taková poměrně, jako, by, brzká zbraň, taková, jako, kterou máš relativně brzo, že jo, tak ale dělá, myslím, že slušnou poškození 18, 12, a to je excelentní revolver. Počkej, schválně, excelentní revolver a mizerný revolver. 12, ok, to je stejný. Ale chceš mít takovou jako dobrou směsku, my máme brokovnice, pušky, samopaly. Jo. Chceš mít něco, co může střílet na dálku, abys už začal střílet brzo, a něco, co má dobrou kadenci, aby si střílel furt, a něco, co má dobrý poškození a pak nějak všechno možný, nějaký ty granáty. Jaj, to je zapnutý tady ta jižní obrana.
Jižní věže jsou zapnutý, což mi připomíná, že my musíme dodělat ty perimetry, hele. My musíme dodělat ty perimetry. Tady máme teda jakože... Co bychom tady udělali? To by asi šlo. Ono by bylo nejlepší napojený na nějaký vypínač, jenže ten tady už asi neudělám. Jo, giveaway, no. Václav tady použil příkaz na giveaway. Tak jsem před streamem koukal na hry, který bych mohl dát do giveaway a sotva jsem jich dal dohromady 5. Takže si říkám, že giveaway uděláme pak až v únoru, někdy v první půlce února, kdy toho bude trošku víc. Protože po těch Vánocích jsem tak nějak jako prázdnej. A hry nejsou. Zaptej ty králíky, nebo zajíce tady. A nemám... Proč chodí tak pomalu? Jo, on nemá nohu, aha. Tak to je dobrý důvod. A nemám úplně co do giveaway moc dát, takže... Ale příští měsíc, nebo teďka v únoru, to bude lepší. Two Point Hospital, Graveyard Keeper, Shadow War, ještě tam mám, teďka z těch starších her, tam je teda Rising Storm Vietnam, Tomb Raider, no, takže jako něco tam bude, ale žádná sláva, no, žádná sláva to není.